Takže teď jsme se podívali na další příklad. Ten zní. Určitě graficky optimum spotřebitele. Znamená, máme optimum spotřebitele pouze nakreslit, a to v těchto dvou případech. Za A x, statek X je černé pero a statek Y je modré pero a za B statek X je krajíc chleba a statek Y jsou dva plátky šunky. Ano, takže to teď máme vlastně graficky zobrazit. Ještě se to trochu upřesníme a řekneme, že tady ten spotřebitel, který teda používá ty černý a modrý pera, tak vlastně je mu úplně jedno, který z těch per použije. Jo, jinak řečeno, ty statky jsou pro něj dokonalé substituty. Ano, dokáže dokonale nahradit. Jinak řečeno, když třeba prostě chce psát a veme si černý pero, zjistí, že nepíše, tak si prostě veme modrý pero, jo, a tím začne psát. Jo, znamená, jemu to úplně fuk, jo, jakým tím perem prostě bude psát. Jo, jestli černý, modrým, jo, jemu to je jedno. To znamená, že jsou dokonalé substituty, to znamená, ty statky pro něj znamenají, že jdou dokonale nahradit, jo, jsou to takzvané dokonalé substituty. Tak, tady budeme mít druhýho spotřebitele, který má zase tyhle dva statky a budeme předpokládat, že tenhle ten spotřebitel vždycky, když jí krajíc chleba, tak na každém krajíci chleba musí být přesně dva plátky šunky. Jo, to znamená, kdyby na tom krajíci chleba byl jeden plátek šunky nebo tři plátky šunky, tak by to prostě nejet. Jo? To znamená, že ty statky jsou pro něj takzvané dokonalé komplementy. Jo? Že se dokonale doplňují. Jo, jeden krajíc chleba a na něm prostě musí být dva plátky šunky. Tak. No a teď v podstatě pojďme teda na to grafické znázornění. Takže nejdříve budeme řešit za A, jo? To znamená to optimum musíme znázornit, jo, u toho spotřebitele, který má dokonalé substituty. Takže pojďme na to. Tak. Dáme si tady tři grafy. No, hned tu vidíte proč. Tak. Jo, takže tadyhle statek X, statek Y, jo, to znamená statek X černé pero, statek Y to jsou ta modrá pera, jo, nebo množství modrých per a množství černých per, jo. Tak, jestli vzpomínáte, my když jsme vlastně řešili tvary indiferenčních křivek, nebo ty zvláštní tvary indiferenčních křivek, tak jsme si říkali, že dokonalé substituty vlastně vypadají jak? Jak vypadá ta indiferenční křivka? No to je prostě rovná čára. Jo, nějaká IC1, která představuje užitek U1. No ale jde o to, že my když vlastně hledáme optimum, tak musíme hledat tu nejvyšší indiferenční křivku a budeme předpokládat, že je to tadle, která se dotýká linie rozpočtu, která se dotýká té takzvané budget line. No a budget line je ale taky vlastně rovná čára, to znamená, jak může vlastně graficky to optimum vlastně vypadat. Například takhle. No, tohle bude budget line 1, jo? To je ta linie rozpočtu, ta modrá, jo? A tohle je ta indiferenční křivka, která zobrazuje ten užitek. No a kde je teda ten bod toho optima? On ten je tady. Jo, protože hledáme ten bod, kde se ta nejvyšší indiferenční křivka dotýká budget line, a to je v tomhle bodě. Jo, a dejme tomu, že v tomhle bodě optima je to třeba dva kusy statku Y, má dvě modrá pera. Ano, to prostě tomu spotřebiteli přináší nejvyšší užitek. Jo? Zároveň máme se statek X, statek Y, tak když vlastně tu indiferenční křivku nakreslím stejně, to znamená zase IC1, která představuje zase užitek U1, jo, ty jsou úplně stejný, no tak to ale může být ještě jinak, že jo, co když to bude takhle, ta budget line. No, zkusím to trochu. Jo, co když se to vlastně bude dotýkat v tomhle bodě. Jo, zase BL1. Tak kde je teď to optimum? No to optimum je teď tady. Zase hledáme ten bod, kde se ta nejvyšší indiferenční křivka dotýká vlastně té budget line. To je tady. Jo, dejme tomu dva kusy statku X, to znamená dvě černá pera. Jo? To znamená, pro toho spotřebitele, vlastně, když jsou to jakoby dokonalé substituty, tak vlastně mohou nastat tato řešení. Jo? Jestli si vzpomínáte, říkali jsme tomu rohové řešení, že je to takhle v rohu. Jo? Není to tadyhle uvnitř toho, ale prostě v rohu vždycky. Jo, a to znamená, že on v podstatě může spotřebovat, nebo ten nejvyšší užitek může být, jo, tady v tom rohu, to znamená, bude spotřebovat jenom statek Y, anebo v tomhle rohu, to znamená, bude spotřebovat jenom statek X. Jo, tak. Jo, protože jsou to jakoby pro něj substituty, jo, a on je v podstatě jakoby je ochoten je vlastně nahrazovat, jo, to nám vlastně vyjadřuje tato indiferenční křivka, jo, proto vlastně vypadá takhle rovně. Jo?
ta vyjadřuje to, že prostě on dokáže ty statky x a y prostě nahrazovat. Jo? Tak. No ale teď ještě jedna věc. Co když vlastně když to IC je vlastně jako čára a to BL, ta budget line je taky čára, tak co kdyby se stalo, že by to leželo takhle na sobě? Jo, že by to v podstatě teda vypadalo takhle. Má se statek X, statek Y. Zase si tam budíme tu naši indiferenční křivku. Jo, to je zase ta IC1, která představuje už je Q1. Tak, a kdybychom vám hodili tu budget line, ale ta budget line by šla přesně na tom. Jo, to má, že to leží na sobě. No to znamená, že vlastně budeme optimat, aby byly vlastně všechny body. Tohle, kdyby měl třeba dva kusy Y, tohle, kdyby měl jeden kus X a jeden kus Y, a třeba i tohle, že jo. Jo, kdyby měl dva kusy statku X, jo. Teoreticky, že bych jako pochopitelně mohly by to být jakékoliv jiné body, jo, ale pokud jakoby uvažujeme, jo, že asi nebude spotřebovat 1,2 jo, statku x, protože to x je prostě nějaký pero napsaný, jo, tak dejme tomu, že by to mohli brát takhle, jo, ale pochopitelně body optima jakoby graficky jsou vlastně všechny tyhle ty body, takže tady, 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 jo, prostě protože to leží na sobě, jo. Tak, jo, nemusí to být jenom tyhle body, jo, ale z hlediska logiky, protože to x je prostě statek, který nelze nějak dělit prostě na 1,1, 1,2, 1,3 a tak dále, jo, tak bychom to asi nakreslili takhle, jo, ale pochopitelně můžou to být i tyhle ty body, jo. Prostě, když to leží na sobě, tak se to, tak těch bodů je prostě nekonečně mnoho, takže máme taky nekonečně mnoho bodů optima, jo, to je na té čáře. Tak, no a teď pojďme ještě na ten. Jo, když máme ty dokonalé komplementy, znamená krajíc chleba a dva plátky šunky, tak když jsou to dokonalé komplementy, tak my jsme si v podstatě taky říkali, jak ta indiferenční křivka u dokonalých komplementů vlastně vypadá. Jo, znamená tady zase statek x, statek y, to znamená statek x, to jsou ty krajíce chleba a statek y jsou vždycky ty dva plátky šunky. No a jak jsme si říkali, že vlastně jakoby ta indiferenční křivka, jo, vypadá, že je to vlastně takový L-ko. Jo, to znamená, to je IC1, která představuje užitek U1. Jo? Protože právě on to chce spotřebovat vždycky v nějaké kombinaci, jak v tomhle bodě prostě spotřebovává jeden ten krajíc chleba, jo, a tady ty dva plátky šunky. Jo? To znamená, na jednom krajíci chleba má dva plátky šunky. A má to užitek U1, jo? Kdyby měl jeden krajíc chleba a čtyři plátky šunky, no tak má pořád stejný užitek u jedna, že jo, protože ty dva plátky šunky navíc mu žádný užitek nepřineslou, jo. Jak jsme si vysvětlovali. Jo, protože on má jeden krajíc chleba, na to si dá dva plátky šunky, jak ty zbylý dva plátky šunky by mu byly na nic. Jo, stejně tak s tím chlebem, jo, kdyby měl v podstatě dva krajíce chleba a dva plátky šunky, tak ty dva plátky šunky dá na ten první chleba a ten druhý může vyhodit, jo, protože mu je zase na nic, jo, takže pořád má vlastně užitek U1, takže proto vlastně to vypadá takhle jako to L-ko, jo. Podrobně jsme si to právě říkali v tom, jo, když jsme v tom videu, když jsme řešili ty zvláštní tvary indiferenčních křivek. Takže tady vlastně budget line, aby se dotýkala téhleté indiferenční křivky, toho IC1, když je to takovýhle L-ko, tak vlastně existuje jenom jedna možnost, jo. Jo, když to tak hodilo takhle, tak se to nedotýká, jo, protože by to tu indiferenční křivku protínalo, jo, to je rozdíl. Tak aby se to dotýkalo, tak to musí takhle, že jo. BL1 a to optimum je právě tady. Jo, to znamená, vždycky to musí být v tom rohu, jo, ty indiferenční křivky, že takhle v L-ku, jo. Tak tady bychom dospěli k tomu, že vlastně to optimum je tady, kde potřebává třeba jeden krajíc chleba a dva plátky šunky. Jo, pochopitelně taky by to mohlo být optimum, kde potřebává dva krajíce chleba a čtyři plátky šunky, jo. To znamená, každý chleba si dá dva ty krajíce. Na každý krajíc chleba si dá dva plátky šunky, tak, jo. Jo, tady nemusí být konkrétně čísla 1 a 2, jo. Třeba 2 a 4, 3 a 6 a tak dále, jo. Takže to je vlastně optimum, jo, když máme jakoby ty dokonalé komplementy, jo. Tady jsme si vlastně ukázali optimum pro dokonalé substituty, které vlastně může být teda vyjádřeno druhým způsobem, jo. Jedno řešení, jednorohové řešení, druhý rohové řešení, anebo těch bodů může být nekonečně mnoho. No a tady
jo, jenom vždycky jedno řešení a vždycky to musí být tadyhle v tom bodě, jo, kde to L-ko se jakoby lomí, jo. Takže to byla vlastně problematika, jo, toho grafického zobrazení těch bodů optima.